Dámy, blízkněte se a zakousněte se do pečení. S Adrianou Polákovou vám ukážeme, jak péct jednoduše a sladit zdravěji i cukrem. Protože koláč s radostí pečený je i láskou slazený. Exot. Tak jsem nazvala svůj dnešní recept. Vítejte ve zdravějším slazení. Tohle je můj oblíbený cheesecake. Proč Exot? Podívejte se, přenesli jsme se malinko na Havaj, vidíte, mám i pomocnici. Exot nebo cheesecake s exotickým ovocem budeme potřebovat. 150 gramů máslových sušenek, 80 gramů másla, 500 gramů ricoty, 250 gramů mascarpone, 150 gramů korunního cukru krystal, 3 vejce, 1 vanilkový lusk, 2 lžíce hladké mouky. Na dozdobení marakuja 3 kusy, 1 karambola, 2 fíky, 1 pitahája, mochyně neboli fisalis 5 kusů. Základem cheesecakeu jsou sušenky, které si rozemeleme. Pokud nemáte mixer, můžete je dát do sáčku a pořádně je válečkem rozdrťte na prášek, pak přimíchejte máslo a máme základ cheesecakeu, velmi jednoduchý. Těsto si můžete udělat i sami, rovněž velice jednoduše. Pouze smícháme mouku, cukr, vejce a máslo a vyválíme si hladké těsto. Ale takhle je to lehčí a rychlejší a zvládnou to i začátečníci. I ti, kterým se těsto nechce dělat nebo nemají čas, takže rozemeleme. A teď postupně přidáme máslo, aby se směs spojila. Je to opravdu jednodušší než těsto válet, tak já mám už připravenou formu o průměru 24 cm, ideální velikost. Nezapomeňte dát papír na pečení, stačí na dno. Nyní si do formy vysypu sušenkovou směs. A lžičkou si trošku té směsi takhle přitlačím i na strany a zbylou směs na dno dortové formy. Okraje nechte opravdu tenké, dejte si záležet, aby nebyly zbytečně tlusté, ale je dobré, aby byly po celém obvodu, protože krém, který si nyní připravíme a bude tvořit náš cheesecake, lépe drží, pokud se může přichytit i o sušenky na boku. Snažte se těsto vypracovat tenké i na dně formy. I když ne až tak úplně tenké, přece jen budeme na něj lít krém. Tak aby se vám nepromočilo, tak když je těsto hotové, uhlaďte ho lžičkou. A nakonec korpus zarovnáme tak, že přiložíme lžičku takhle ke kraji a otáčíme, přičemž s ní již nehýbeme. Lžička nám vlastně všechny sušenky zarovná do stejné výšky. To, co nám zůstane, co nám spadne, už jen zarovnáme opět do hladka. Jednoduché, rychlé. A teď nastává druhá, neméně důležitá část. Vymícháme si krém, který si připravíme ze dvou druhů sýrů. Jeden je ricotta a druhý je mascarpone, což je velmi tučný sýr, ale já ho přidávám do cheesecakeu, protože tím získává tu správnou konzistenci. Přidejte čerstvou vanilku, pokud nemáte, může být pár kapek vanilkové esence. Není to úplně totéž, ale jde nám o chuť. A vlastně vše, co potřebujeme dát do náplně, si teď hezky vymícháme, takže přidáme 3 vejce. A krystalový cukr. Zamícháme a hotovo. Během míchání se ujistěte tím, že stěrkou setřete krém,
z boků a ze dna nádoby, že nezůstal nikde přilepený, nerozmíchaný kus, ať už rikoty nebo mascarpone. Znovu pořádně promícháme a nyní přidáme 2 lžíce mouky, což jsou asi 3 čajové lžičky, tak? Rozmícháme. A je to, nevím, jestli znám jednodušší recept, než je ten na cheesecake, a zda znám lahodnější dezert, než je cheesecake. Už teď si můžete zapnout i troubu. Horní i spodní ohřev, 170 stupňů bude stačit, krém ještě jednou zlehká. Promíchejte, abyste měli jistotu, že je opravdu dobře vymíchaný. A nalijte do formy. A je to. Nyní se ho už jen pokuste rozetřít do hladka. Jak vidíte, krém není úplně tekutý, což je dobře. Není ale ani úplně hustý, což je také dobře, krém musí být tak akorát. Tak a hotovo. Cheesecake vložíme do trouby, pečeme 40 minut při teplotě 170 stupňů. Když pečete cheesecake, je dobré péct ho den dopředu. Nejprve totiž musí vychladnout, ideální tedy je dát ho na noc stuhnout do lednice, vyndáte z formy a teď půjdeme na tu exotiku. Zdobení bude velmi jednoduché, nahoru už nepoužijí žádný krém, ale přidám výborné, nasládlé, exotické ovoce, marakuja, její dužinu si takhle vydlabu, protože cheesecake bude sladký, přidali jsme cukr. Marakuja je chuťově opravdu výrazná. Mírně kyselá, ale ne příliš, má v sobě jistou vůni exotiky a sladkost. Použijeme 3 kusy. Jejich dužina nám pokryje celý cheesecake, který pak dozdobíme ještě dalším exotickým ovocem. Takže opravdu exot, jak se patří. Rozetřeme lžičkou. A pokračujeme v naší exotické výzdobě, takže všechny druhy exotického ovoce, které je k dostání a že je ho dnes dost a všude, si nakrájejte, připravte a bohatě jim cheesecake ozdobte. Nyní karambola, ta má spíše dekorační charakter a opravdu dodá našemu cheesecakeu tu pravou exotickou podobu. Když peču exotický cheesecake, mám ve velké oblibě i tuhle pitahaju. Už jen ten název zní zvláštně a miluju ji právě pro její neskutečnou barvu. Podívejte se, jaký je to dokonalý dekorační prvek. A z tohoto plátku si teď pomocí třeba takového květinového vykrajovátka můžete i vy vyřezat ozdoby, které se budou nádherně výjímat na exotickém cheesecakeu. Kytičky, exotické kytičky. A zlatou tečkou budou zlaté mochyně Physalis. Natrhněte lístky, neodtrhněte je úplně a pak už jen dozdobte. Tak, náš exotický cheesecake je hotový a nyní začne opravdová exotická jízda. Takže jdu rovnou ochutnat. Pouze kombinace skvělého cheesecakeu a ovoce mi bránila si s vámi víc povídat, protože ta chuť z něj přímo sršela a ta vůně. Tak dobrou chuť i vám a nashledanou u dalšího zdravějšího slazení.
Do zdravějšího slazení, dámy. A již brzy se uvidíme u dalšího pečení. Korunní cukr u vás doma, pečený, vařený.